no. Jako, no, takový ten švestkový ocásek. Švestkový, ty král. Jižní svah, jo, říkáš. To jsou jižní svahy pekla. To jsi mě ty král varoval, abych to nepřeháněl, veď, tyvo, na pár. Tak si ještě ode mě. Tyvo, nech mě to vydejchat, to musím zpracovat tohle. Máš ještě tam boty. Kerosín. Ty vole, ukáž, ty si to... Čupni si ještě kerosín, blbý. Já si to blbý. Vždycky zlepší náladu tohle. Jako když jsem poslední na to habaněru, tak jsem to zajídal, měl jsem chlebičky s habaněrem a chlebičky s tabaskem, tak jsem to zajídal těma s tabaskem. Ty krávo, tak to si nedovedu představit, to budou opatrnější. No, to je ono, fanta. Víš, bublinky, to je nejlepší. Bublinky nejsou, to je jenom flaška. Pojď, zkus ještě tohle. Ty vole, počkej, já si ale vezmu... Menší párátko, viď? Kolik máte integrovaný systém? Když to začne hořet, to ještě otrava. Si musím vzít normálně ty vole nový chirurgický nářadí. Já jim brknu do fakultky, aby na vrtulníku pustili turbínu. Začali ohřívat motor. Si ze mě děláš prdel, viď? Má milion tuto, to má 3x tolik jednoták. Tak už budu opravdu... Ale tak určitě to kalenička, to umí každý. Krávo, ty ještě jsem nesjel tohleto, ty Tak to ochotná jako kokain, ty. Ty krávo. Máme to jak odmotat, nevíme kolik, aby to nemělo. Až toho první Ty vole dává, člověče. Dává. jsem slyšel taky vařit kávu. A normálně jsem si dal plný hrnek a potřeboval jsem jít tak rychle, že jsem zase stáhl na moka. To bylo rychle. Pěkný, viď? Ty píčo, nějaký vzteklý čokl, vole, nějaký... Peklo. Hell's Inferno. Jako do tohle toho si namočit párek, ty vole, takové. Ty vole. A dobře se mi dejchá. Dejchat už stejně nemá smysl, stejně všechny kyslík spálný dřív, než dojde do plic. Jo, ten se to píše. Zkusím olíznout ten plamen, přátelé. Já se bojím si šáhnout do voka, když se na to máte.